Nejdřív bylo nutné udělat z toho mýho bunkru bezbariérový byt. Je neuvěřitelný, co všechno je v takovém bytě nevychytaný. A ty debilní schody mě sraly asi nejvíc. Prej bych si měl pořídit osobního asistenta, abych to tam zatím nějak zvládl. Asistent. Čemu by se mi asi tak mohlo hodit? A tak jsem se rozhodl, že si toho asistenta přece jenom pořídím. Tohle ještě bohužel není on. Ta Leolka se mnou spíš domluvala, co všechno budu potřebovat a co mě to bude stát. Tady je. No přesně jak jsem si ho představoval. Ale červem hrnek. Teprve teď se začaly dít věci. No jo, bylo by to zvládl taky, ale co náhodou? No, hustý. Zaměstnanci ligy za práva vozíčkářů jsou zpravidla dochvílní. A pak už šel druhý vozíčkář, třetí, čtvrtý, pátý, už tam bylo celý depo. No na to jenom jeden asáček. No nejsem já dobrý? Dobravko. Nazdar.